Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí. Like a light, lighting up in the dark. You make it right, I forgot how to act. It's so classic. Every time you make me nervous and I lose my words. It's been a while since I forgot the most simple words. Vítám zpátky na svém kanále, já jsem Jane Laur, tohle je moje dcera Eliška. My vás společně vítáme u jejího narozeninkovýho videa. Tak dneska jeden jde, princezna není učesená, ale musíme postupně, máme tady stíny a lesky, když je to My Little Pony, veď, laky. Jo. Tak jsem se dává, jdeme na to. Tak salon pokračuje, jedeme lakování nechtů. Tak, nechty, make-up. Tak, máme tady helium, který drží ještě z mých narozenin. A z baby showeru a ještě v něm něco je, tak máme radost, že máme helium. Viď? Jo. Hustý. Koukej tato. S láskou. Láskou maminka s tatínkem pro Eliš. Kromě heliových balónků je tady i Rainbow Dash a Pinkie Pie. Tady je dort s fontánou a pěti svíčkama. A tady je oslavenkyně. Co už něco jí? Jo. Tak všechno nejlepší, druhou tuku. Všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví, jo? Taky všechno nejlepší k narozeninkám, ať jsi šťastná, ať tě mají všichni rádi, ať máš hodně kamarádů, ať se ti líbí ve školce a jsi ta nejlepší holčička na světě. Všechno nejlepší. Co to asi bude? Wow! Koukej! Teda, co to je? To máš svůj? No wow! Co to tam je? Kavy. Aha, ona je kouzelná. Koukej, co umí. Když jí zmáčkneš nohy, tak ona roztáhne ruce. A když si ji někam budeš ti dát. Děkuji. Zase jí roztáhne nohy. A je to. Děkuji. Nemůj se, co nás komuje. Co to tam bude? Krabice. Proč krabice? To nevím. Rozřízni to nahoře. Já se ti pomůžu. Vytáhni to z toho. Cože? Co to je? Vytáhuj. Vytáhuj. Pomůžu ti. Tak aby to můžeš rozmotat. Tak dlouhý to je. Wow. No koukej. Co to je? To je to městečko,
takhle krásný s bráchou do pokoje, viď? Samolepky. Já začnu asi tím velkým. Tak to jsem teda zvědavá, co tam bude chtít. Mám to vytáhnout. Jo. To poštář. Co si myslíš, že to je? Poštář. Poštář. Ty bys se dostala k narozeninkám poštář. Tak bych to narozenin. Je to, že ovká. Co to je? No tak ještě tam máš jednu krabici, kterou musíš rozbalit. Pro Elišku. A ten bazének má být takhle prázdný? Ne, zmíčka. Takže ti tam něco chybí? Jo, míčky. Pro mě docela kombo tady točit YouTube, Instagram. Tak co tam je? Taky vyndej. Jedna. Tak táto rozčíní. Pánáš mi to? To takhle dostanu. To je další. Tak další. A máš toho radost? Já. Poslední. A teď co? Do nich hopskná. 3, 2, 1. Tak znova. 3, 2, 1. Hop. Jo, to je Božový, viď? Tak co, Božo? No jo, ty jsi řekl na wellnessu někde, viď? A už jde mít, viď. Jo. A víš, že pak budeš sbírat ty míčky, že budou po celém bytě takhle, jo, se kutálet? Jo. Jo, tak jo. To je krásný, vy. Hodně štěstí zdraví. Hodně štěstí. Zdraví. Hodně štěstí, milá Eliško. Hodně štěstí zdraví. Myslíš, že to zvládnu, Eli? Jo. Tak teď už jenom vytáhnout. Ten první je vždycky nejhorší. Mm-hmm. Drámo. Wow. Hopskni, a který dárek se ti líbil nejvíc? Ovladač, beruška, samolepky nebo bazének? Nejvíc ten bazén. No to je jasný. Tak, my už máme skoro všechno připravený. My máme nějaký pití, dáme prosím vás nealko, jo? Ok. Zalez dovnitř, takhle si to zničíš. Tady máme špunty, citronky, jahůdky, sem přijde pak dort. Tady je takhle něco slaného. A Helinka. A ještě je v kuchyni. Tady máme zase takhle na zubačku. Vařím ještě vajíčka. Tak, takže takhle. Taťka nám ještě teď běžel do obchodu, protože jsem zapomněla jít do lékárny. Tak běžel ještě, jestli je otevřená. Třeba na pondělí něco z lékárny. A měla by přijít na návštěvu moje mamka a strejda. No, takže vlastně úplně stejný. Ahoj, je to dneska kamarádka. Takže stejný scénář jako loni, akorát teda přijde ještě holčička, sousedka. Takže tak no, naše skromná oslava. A ještě samík. A samík, pejsek, ano. Budu řádit s Číkem. Jo, a já se zase budu smát a Tak se s váma loučím z tohohle videa, doufám, že se vám líbilo jako každý rok.
Vy se mějte krásně a doufám, že ty příští narozeniny už oslavíme venku a opravdu se všemi přáteli a kamarády. Tak se mějte hezky a u dalšího videa. Ahoj! Ahoj!